Pokud máte rádi hrady a zámky, neměli byste v Moravskoslezském kraji minout zámek Bruntál a hrad Sovinec. Město Bruntál leží na hranici Moravy a Slezska, zhruba 50 km severně od Olomouce a zámek najdete přímo v centru města. Zámek spravuje muzeum v Bruntále, které je vlastně součástí Moravskoslezského kraje. V minulém roce a v předminulém začala rozsáhlá rekonstrukce zahrad a sklepení, které budou dokončené v tomto roce a věřím, že všechno dohromady by se mohlo v tomto roce otevřít zase veřejnosti a turisté budou moci jezdit do našeho krásného zámku. Zámek Bruntál je jednou z nejvýznamnějších památek v Moravskoslezském regionu a od roku 2001 je národní kulturní památkou. Obklopuje ho park s výměrou 2,5 hektaru. Nynější zámek byl původně pozdně gotickým hradem z konce 15. století. Ve druhé polovině 16. století byl renesančně přestavěn na reprezentační sídlo pánů z Vrbna. Dokladem této přestavby je nádvoří zámku, kterému vévodí hodinová věž a kašna. Teď se nacházíme na nádvoří zámku, kde se snoubí vlastně renesance s barokem. Máme zde krásné dvoupatrové arkády, a což je pozůstatek renesance a další úpravy jsou vlastně barokní. V západním křídle zámku v takzvaném Starém paláci najdete dvě stálé muzejní expozice. Jedna se věnuje přírodě Bruntálska a druhá řemeslům. Máme tu od řemesla perníkářského, hokinářství, je zde vlastně výroba klobouků, fotograf, knihtisk, knihařství, takže opravdu široká škála vlastně toho, co se vlastně opravdu dělalo v průběhu 18. 19. století. Pozornost návštěvníků poutá třeba orchestrion, do kterého jste, na rozdíl od orchestrionu v seriálu Chalupáři, museli pro jeho spuštění vhodit dvakrát dva halíře. To je vídeňská práce z konce 19. století. Samozřejmě žádná energie, žádné baterie nebo aku, všechno na ruční pohon. Desky jsou kovové perforované a sloužilo to na veřejných prostorách, spíše v restauracích a v kavárnách. Sbírka obsahuje také poháry a konvici s pípou, která patřila nejbohatšímu cechu na Bruntálsku. Tím byl cech Tkalcovský, protože na Bruntálsku se dařilo pěstování lnu. Toto je takzvaná cechovní konvice celého cechu. Je teda objemná, má skoro 20 kg, je zhotovená z cínu odlitá. Obsah má 16 litrů, takže se můžeme ptát, co tam do toho lili, tak byli to pánové, že, kteří se scházeli a součást toho byl takový rituál toho jednání, tak byl vždycky přípitek a napití při různých bodech jednání či dalšího. Bylo to v převážné míře víno. Samozřejmě dovozové, že? Dobový hokinářský krámek nabízí smíšené zboží, kde bylo kdysi možné koupit téměř vše. Dneska už třeba mladí lidé anebo děti jsou fascinovaní tím, že takhle může vypadat prodejní pokladna. Oni ani neví tu funkci, v podstatě, kterou my si ještě pamatujeme běžně, že to zarachotilo, vyletěl šuplík, jo, a takové další věci, kdežto toto jim připadá už trošičku jakoby z jiného světa. V té době v těch koloniálech a v obchodech to bylo naprosto běžné. Ze stále expozice Řemeslo má zlaté dno pak můžete nahlédnout rovnou do přírody. Teď jsme se posunuli do dalších prostor, to je nejstarší části ještě hradního paláce, kde se vlastně setkáváme s expozicí přírody Bruntálska a máme zde
několik dioramat, kde máme zastoupeny snad všechny druhy zvířectva, které se vlastně na Bruntálsku nachází. Zámek Bruntál má netradiční dispozici ve tvaru kruhové výseče a zachovalo se zde cenné vybavení původních interiérů s bohatou obrazovou sbírkou. U vstupu do zámecké expozice můžeme vidět dřevěné polychromované erby velmistrů řádu německých rytířů. Dále zde můžeme vidět autíčko z roku 1904, vyrobila ho dolínská firma Rupe a syn, jmenuje se Piccolo. Když si se účastnilo mnoha veteránských rally, jezdilo na benzín, dosáhlo rychlosti 35 km hodině. Dnes pořád je ve stavu pojízdném, ale už se s ním nikam nevyjíždí a hrálo ve starém českém filmu Dědeček automobil. První sály Bruntálského zámku jsou zařízeny jako byt velmistra řádu německých rytířů. K mobiliáři tohoto sálu patří mimo jiné skříň vpravo. Byla vyrobena v 17. století, je dřevěná, vyřezávaná, malovaná a ona už v případě stěhování se dá i rozložit. Obrazy, které tady vidíme, tak přímo naproti nám je obraz ze 17. století od neznámého mistra Svatá rodina, ale vpravo od něj je portrét svatého Jana Nepomuckého od zdejšího rodáka Johana Christofa Handkeho. Mistr se narodil v nedalekých Janovicích u Rýmařova. Zámecká knihovna obsahuje 18 000 svazků knih, map a rukopisů. Všechno to patřilo do soukromé sbírky velmistra Evžena Habsburského. Knihy jsou ve všech evropských jazycích, převážná většina je v jazyce německé, jenom 13 knih je českých. No a největší kniha z této knihovny je vystavena tady vlevo. Kniha je vázaná v kůži, zdobená postříbřenou mosazí, váží 27 kilo, má jenom 392 stránek na to, jak je objemná. Papír byl vyrobený ručně, takže proto ta váha té knihy je psána starým německým jazykem Schwabachem a je to kronika rodu Habsburků od 13. století až do počátku století 20. V jednotlivých místnostech pak najdete honosná kachlová kamna. Kamna všechna, která tady jsou na zámku, byla vyrobena v 18. století zdejším rodákem mistrem Habigem. Jednotlivé díly byly vyrobeny podle jeho plánu v jeho dílnách a do jednoho celku je sestavil olomoucký sochař Karel Parš. V těch kamnech se kdysi topilo, přikládalo se z arkád. Dnes se v nich topí tak, že jsou v nich zabudovány elektrické přímotopy, tak tady máme tak kolem 15 stupňů tepla. Návštěvnická trasa vás zavede i do největšího hlavního sálu, kterému se kdysi říkalo rytířský. Má do výšky něco málo přes 9 metrů. Lustry, které nám tady svítí, jsou z 18. století a byly vyrobeny z takzvaného slezského křišťálu. Slezský křišťál, sklo s nafialovým nádechem, zabarvení tomu sklu dodávají příměsí cínu. Zajímavost v hlavním sále ještě můžeme vidět. Jsou zde vybudována 3 okna, která jsou zakrytá ve výšce, jsou zakrytá malovaným plátnem a za těmi okny ve výšce bylo vybudováno malé dřevěné pódium asi pro 5 hudebníků. Od něj vedou příkré dřevěné schody a další točité dřevěné schody až do zámeckého parku. Ty zde byly vybudovány okolo roku 1850 Maxem Villachem. Poslední místností zámecké expozice je audienční sál. Dnes se v něm konají svatební obřady. Stěny jsou obložené dřevem, jsou vyřezávané a pozlacené a zase nám tu svítí ty lustry z 18. století z toho slezského křišťálu. Na zdech jsou rozvěšeny zrcadlové svícny. Zajímavým prvkem je optické propojení místností, které tvoří efektní průhled. Nacházíme se v takzvané enfiládě, což je vlastně průhled jednotlivými sály napříč celého jednoho zámeckého křídla. Ze zámku se můžete vydat do klidové zóny parku. Přednedávnem tu získal novou podobu venkovní sál, charakteristický pro barokní, palácové a zámecké zahrady. Máme vlastně před sebou sala terénu. Její rekonstrukce byla vlastně dokončena v minulém roce za podpory Moravskoslezského kraje, ale taky evropských fondů. A je to vlastně bývalý pivovar, což možná někoho překvapí, takže zde stála budova ještě o 3 patra vyšší a vlastně ze sklepních prostor byla na počátku 20. století vybudována sala terena, což je vlastně taková zahradní architektura, kde probíhaly různé slavnosti, zahradní párty, dneska bychom řekli a podobně. Ze zámku se teď přesuneme zhruba 30 kilometrů na jihozápad k hradu Sovinec. Spravuje ho muzeum v Bruntále, které je příspěvkovou organizací Moravskoslezského kraje.
Hrad Sovinec je také jednou z nejnavštěvovanějších památek vlastně v okrese Bruntál. Na hradě Sovinec můžeme vidět přes sezónu ukázku dravců, také tam máme ukázku šermířů, máme tam různé divadelní představení z celé naší České republiky, kdy jezdí vlastně divadelníci ukazovat historii, která v minulosti probíhala přímo právě na těchto hradních prostorech. Hrad Sovinec byl postaven v první třetině 14. století. Později byl pozdně goticky a renesančně rozšířen a raně barokně přestavěn. Rozsáhlý hradní komplex leží ve stejnojmenné obci krajině Nízkého Jeseníku. Naší dnešní další zastávkou je hrad Sovinec, který je opředený řadou pověstí. Zjevuje se tu třeba šedý skřítek, černá i bílá paní nebo ohnivý kůň. A ve výklenku se našly také zazděné dvě kostry. Já se přiznám, že jsem nic takového nepotkal, ať jsem to zkoumal trošku. Jsem spal tam, kde třeba straší. Nicméně nejvíc má strašit na pátém nádvoří. Tam je zdaleka nejvíc takových jako zážitků některých lidí, ale mně se to nepodařilo. Nález lidských koster však není pouhou pověstí. Došlo k tomu, že tady archeologové nalezli dvě kostry, patrně ze 16. století, nebo mohly být i starší, je to datováno podle keramiky, a stářím to byla mladá dívka kolem 16 let a starý muž 50-60 let. Bohužel u sebe neměli občanské průkazy, takže vůbec nevíme, kdo to byl. Sovinec má 6 nádvoří a na nejvyšším místě skalnatého hradního jádra stojí 20-metrová vyhlídková věž. V sezóně hrad nabízí návštěvníkům 3 okruhy. Klasickou prohlídku, pro děti interaktivní okruh a dostanete se i do podzemí. Jednou trasou chodí normální prohlídky, tou samou trasou chodí i prohlídky pro děti. Plně jiný okruh se zabývá opevněním z dob 30-leté válce a tady se zabývá tím obdobím a součástí toho dalšího okruhu je i podzemní chodba. V budově Purkrabství můžete navštívit expozici archeologických nálezů nebo se jít do mučírny, která kdysi bývala pravděpodobně vinným sklepem. A na návštěvníky čekají i další novinky. V loňském roce se nám podařilo ve spolupráci s Baňskou univerzitou v Ostravě vytvořit aplikaci, která se jmenuje Hrad Sovinec. V rámci této aplikace návštěvník, který právě nechce jít na tu prohlídku hradu s průvodcem, ale chce se i tak dozvědět něco zajímavého o hradě, tak si stáhne tuto aplikaci a v ní si najde základní informace o hradě. Máme to dokonce i namluvené, takže komu se nechce číst, tak to může poslouchat. A samozřejmě tato aplikace je i v cizích jazycích. Hrad prochází v současné době rekonstrukcí. V loňském roce se opravy dotkly kromě sociálního zázemí také budovy zbrojnice, severního paláce i vnitřního opevnění hradu. Nyní se nacházíme v prostorách takzvané lesnické školy. Do loňského roku to byla jiná budova, která byla ještě v takovém ruinózním stavu. Ovšem v loňském roce, jak vidíte sami, proběhla rekonstrukce. Do budoucna chystáme různé expozice. Ten projekt, co zde bude přesně, budeme vymýšlet během letošního roku. Pokud jste na Bruntálském zámku a hradě Sovinci nikdy nebyli a přesto máte pocit, že jste je někdy viděli, tak máte pravdu. Bruntálský zámek, ten se objevil třeba v pohádkách Císař a tambor nebo Zlatní kondra a hrad Sovinec si mimo jiné zahrál například ve filmu Komenský nebo Bátory.